jsem to já, všeho YouTuber. No můžeš. Dobrý den lidi, vítám vás u dalšího videa. A jestli pak uhodnete, jestli jsem tady dneska sám. Nevidíte tady nikoho, že? Ale někdo tady je. Tudududududu. Krabice, otevři se. Ahoj lidi! Ano, je to náš zelenáč Šimon. Opět. Dobrá, teď já úvod. Okej. Okay. Papám na zmrzlinku. Jdeme. Jo. Takže počkej. Já mám ještě coiny. A jdu si otevřít mystery Muay Pack. Muay. Okej, okay, jdeme to otevřít. Mě chybí 90 korun na to. Nic nedostaneme, se vsadím. Dívej, to bude úplně nějaký common. Ne, mohli jsme mít banánovou krabici, máme úplně nějaký hnus, nechci. Já si nechám tady toho, co mám. Tak jo, já myslím, že můžeme jít do autobusu. Tak pojď. A ano, lidi, vím moc dobře, že jsme tady tyhle hře trochu opoždění. Že už to natáčelo miliarda lidí. A nikdo to nenatáčel tak, že se svým kamarádem bude v krabici. Jo. My jsme originální. Jo, my jsme velmi originální. Až na celkové hry, které... Je. A ještě jsem originální kvůli toho, že papám u Rainbow Fest zmrzlinu. To nikdo nenatáčel pak. Kdo ví? Takže jsem originální, protože papám zmrzlinu. Někdo se odpojil, jsem... U to zrovna. Já jsem tu hru jednou dohrál, ale to jsem nenatáčel. Já už jsem hrál dvojku a už jsem ji dohrál, ale jedničku jsem nedohrál. Mhm, tak tady ukážeme. Ale dvojku jsem nenatáčel. Mhm, takže ale dvojku, kdybyste chtěli, tak dávajte na můj kanál lajky, odběry a všechno. Jestli na tomhle videu bude 10 lajků, tak mě donutíte. Donutíte mě si zahrát. Když jsme byli napředu, ale nechci být škru. Počkej, jdeme do parku. Ticho, Boď, já chci do parku. Ticho! Život přinu se dělou zprky. Aha, ňam ňam. Tak jo, jedeme. Jedem. Co tam vzadu jako neviděli ty ruské kola a tak? Nabourali jsme. Uj, bož. Já vám řeknu, chapter 2 je s těma ruskýma kolama. Jo. Mám se odehrávat chapter 2. Jo. A jsou tam Rainbow Friends. Koši, koukej, nemůj taneček. Jo, všichni máme staneček. Dobre. Hele, kostičky, jdem se s nima hrát. Jo. Kde jsou? No, my blocks fell over. Někomu víte, utekli. Kdo to mluví? Nikdo to neví. Lentilka. Vypadá, kdyby to byl nějaký medvěd s ušima. S ušma. Jo. Tak jdeme hrát bloky. Jdeme. Jdu tudy. Tak věř. Já jdu zase tudy. Jdeme. Tak, jdeme. Žmara, co to je? Zvuky. U tebe je, nebo u mě? U mě. A kde seš? Já? U krabiček. A po někom jde. Mám tři kosty. Mám tady modráka. Modrého Blue. Dobrý den, Blue. Vsadím, že zemřu. Ježi, po mě jde. Halo? Super leko. To nesnáším. Když polovina všech hráčů je schovaná u toho. U těch kostek. Já vím, to teď nesnáším. Já jsem si občas říkal. Jsou ty lidi, oni, když se všichni skovají, tak to nikdo nedohraje. Ale někteří právě, že hrajou a oni toho využívají, že oni nic nemusí dělat. A už někdo zemřel. A oni to... Já bych třeba chtěl, aby byl nějaký cooldown, že maximální čas, kdy můžeš být v té krabici. A jo.
Že třeba na 15 sekund, já dávám příklad. Už mám čtyři kostičky. Já jsem tam chtěl dát teďka mých kostičky. Tvých. Já bych udělal tak, že v té krabici můžeš jenom sjídat, když je u tebe nějaký nepřítel. Jo. Třeba ten Blue. Ještě nám chybí 8 těch kostiček. Já teďka půjdu patřit mezi tím. Jo. Ježiš, jsem v nějaké jeskyni. Fuj, nechci. Tam jsem byl. Tady něco je? Není. Tak já beru krabici, protože bez tak za těma dveřma někdo je. To říkám. Já mám 10 další kostky. Nevím, já mám 4. Tak je tam ještě za 10. Tak jo, kolik zbývá? 3. Kdo má ty 3? Ono bude ještě někde. Jsou položená. Haló? Nám. Co? Já jsem se jenom lekl. Tady modráka. Našel jsem dvě kostky. Dvě? Jo, oni byli vedle sebe. Okej. Okay. Já hledám další. Prosím, ať tu je. Prosím, ať tu je. Není tu nic. Nic tu není. Prosím. Kde je ta poslední? Chyby. Něco tu musí být. Já vidím Blua. Teď jsem měl vykřičník. Ok. U mě je Blu. On je u krabic? Já jsem u kostiček. Zbývá teda jeden. Jeden blok. Jo a... A tyhle videa, tohle video, které vidíte na mém kanále, bude přetočený. Protože já budu odjíždět. Na tábor. O ne. Takže... To ona. Nestavej z bedny. Dobré. Kdo tam byl? Yes! Jípe! Někdo to tam dal. Děkuji. A já jdu dojít na nukáč. Já se to teď dojít. Najez na nukáč a hraj. Tyjo, teďka tady bude ten zelený. A co teďka budeme sbírat? Teďka budu pouze, když budeme v té místnosti s nima a postelema. Teďka ale budeme co sbírat? Žárovky, ne? Myslím, že... A nebo, nebo žrádlo. No a co jsi žádlo? Veterán, jo, my jsme ty jsi to dohrál už. Jenom dvojku. Ne, tam bylo napsané, že jsi to dohrál, že jednou si to dohrál. Tam to někdo dohrál 10krát a zemřel. Dobře, já jdu tady na gauč. Nevím. To asi, nebo to ukazuje, i když dohráš dvojku. Možná. No, ne. Já už se začínám bát. Like green. I think he knows. Mám takový pocit, že ví, že tady jste. Nemusíte se o něho bát. Je slepý. Jak vás může chytit, když nevidí? Jo, teďka bereme to žrádlo, já to říkal. Dobré, já jdu rovně. Já jdu rovně, ty běž doprava. A jo. Já za tuhle pauzu jsem dojedl na nukáč. A to jsem tam měl hodně. Teď počkej, teď tu něco bude. Mám pek? Nejhorší je, když tady je to, když tady máš oba dva najednou třeba. Což se mi sice nestalo. Teďka se mi to aspoň nestalo.
Já mám u sebe greena. Já mám u sebe bluea. Víš, jak ten green má dobrý sluch. No. A máchá ještě těma rukama. Už mám 5. Víš, jak poznáš, že u tebe je nějaký ten nestvůrak? Dupe. Oni dupou. No, green. Kamo, bacha, a potom na ty venty. V tom dalším kole. Víš proč? Čekej, proč tady slyším plyšáka? Potom bacha na ty ventky v dalším kole. V dalším kole bude oranžovej. A ještě i přidá se k němu fialovej. Oni se přidají dva. Čekaj, já tady mám zeleného. Já nevím, kam on jde. On tady totiž mává všude rukama. Ne. Já mám u sebe právě 4 ty bedny. Já mám... Čau! Já mám 7. Vidíš mě? Jo. Krabice ti nepomůže. Já vím. Dobré, jadu to. Já ji tam jdu hodit, ty granule. Ty máš štěstí, já jsem tady. Však můžeš víc. On se bugl. Dobra. Jsem prošel tou druhou stranu, aha, tak to je k ničemu. Odechází. O ne. Koho tam máš? Modrého. Zorči krabice. Už mě nevidí. Pozor! Vidím ho. Kam šel ten zelený? To teďka nevím. Já mám 4. Čistý vzduch. Easy. Chybí poslední! My jsme to tam teďka úplně nabuchli. Se... Yes, mám ho! Aha, to má. Ona to drží, ta holka. Úplně na... Jsme to teď dobře nakombili. Ať ho přinese. No právě to ji říkám, pojď. A tady to dej. Tome. Yes. Yes! A teď přijde i ten, i fialovej a i... Oranžovej. Víš, jak se skovat před oranžovým? Co? Víš, jak se skovat před oranžovým? On to... On jakoby to, on musel objevit taková oranžová ta. A on potom jo? Bude běhat, tak tam nesmíš běžit do toho. Ne, on klidně za tebou poběží. Ty nesmíš, ty musíš se skovat do nejbližší jako škvírky nebo do, jak se to jmenuje? Pojďte se všichni schovat skřínky? Do krabice. No. Ne, do skřínky anebo do té ventilačky a dát si tam krabici. Mhm. Takže když jsi krabici, tak jsem to udělal a zabil mě. Dnes a byl je... jsem mimo. Dnes je poslední noc. Neříkej, fuck. Není. Ještě víš, že nebude jako poslední noc. Ale on to říká, já mu věřím. Víš, jaké to jsou stopy? Jo, moje. To šly do ventky. 14. Kudy jdeš? Žárovky, já jdu zase rovně. Já jsem zatočil zase. Tybo, co to je? Dobře, už mám 2 žárovky. Ty toho máš? Ty ho máš? Koho? Kamo, u mě oranžový zelený. Dobře, už mám 3. Já tež 3. Teď se bojím. Je tady někdo? Mě už 4. Já bys tak vím, proč je to... Proč z těch ventek, tady je to mokré, jakoby. Co počural? Kámo, já vidím u sebe toho. Fialového. OK. Já jsem měl i vykřičník teďka, chvilku. Já tu nikoho ale nemám. Teď tady dám ty. Já ti řeknu, podívej se, kolik teď tam dám těch žárovek. 6 žárovek.
Okej. Okay. Neptej se, kde jsem je našel. Okej, okay, dobře. O, to seš ty, aha. Bacha, je tam. Kdo? Modrej. Tam běž. Už tam není. Jo. Da. Co to je? Kolem mě teď proběhl oranžovej. O ne, já jsem asi mrtvej. Dobře, prošel jenom kolem mě. Já jsem měl totiž u sebe toho. Aha, tak stačí být jenom v krabici. No, však to říkám, ale nesmíš být přímo na té šipce. Já jsem ani nevěděl, že tam je ta šipka teď. Já jsem jenom šel a jenom kousek ode mě proběhl. Tady se zas holka schovává. Uprostřed bude, je zelený. Já nesnáším ty lidi, nebo kteří se... Já prostě nemám rád ty lidi, kteří se vždycky schovají a čekají, než to ostatní dohrajou. Jo, my jsme hráli s typkem a on se schovával. Já jsem pro něj umřel a on furt se schovával. Kdyby to chapter 2. Kdyby to aspoň byla hororovka. Ale tohle jakože ani nemáš pořádný horor. Mám tady fialového. Baka, baka! Co? Tam nesmíš chodit. Ale já jsem to nevěděl. Mám se taky zabít. To je na tobě. Jak můžu si koupit ty diamondy? Já to... Hele, žárovka. Tady ještě nikdo Mami? Nebyl. Znamená, že tady ještě nikdo nebyl. Tím pádem tady mohly být zbylé žárovky. Potřebuju už jenom tři žárovky najít. Typek, já ti řeknu, že oba dva typci se skemujou. Ach jo. Kámo, já mám vidím kamer. Oba dva týmy, oba dva lidi se schovávají. Bacha, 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 bacha. Tak čau. Já jsem ho neviděl, do prčic. Tak já chci vidět, jak to dají ty dva. Co udělají? Počkej, Tugy. Já vidím toho modrého. Na Uri, já taky vidím na Uri. Mám se čau. A ten druhej? A Brenda R. White, ta se prostě schovává. Dobře, takže já myslím, že s takovou bombou byste to mohli ukončit. Mhm, úplně. Jak nádherná hra. Tohle už nikdy ne. A já myslím, že u dalšího videa. Jo, loučí. Zase. Čus. Čau, s Bohem, a loučí, všechno. A loučí se s vámi. Já. Zelenáč. Všeho druh. S Bohem. Nazdar. A všeho druh. Čau. Dejte mi Robuxy.